Vážení přátelé, vítám vás z dalšího dílu festivalového oka. Já už jsem tomu štábu musela zdrhnout, protože oni si pořád ze mě dělají srandu. Podívejte se za mnou, jak běží, oni jsou plný idioti. Zde rozhovor s panem hercem Ondřejem Vetchým na docela neobvyklém místě v divadle Bolka Polívky v zákulisí. Asi v rolích, které jsou dobře napsané. No a v rolích, který režuje talentovaný dobrý režisér a s dobrýma kolegama. Tak Kolet má, když pomenu tu uměleckou část nebo uměleckou součást nebo složku, tak samozřejmě v té didaktičnosti, aby si lidi, aby tyto reflexe z doby, která byla v minulém století. Já v to doufám, já doufám, že všechno má šanci kultivovat v případě, že je-li to vědomá činnost a je to činnost třeba lidí, kteří nějakým způsobem přijímají odpovědnost za tu dobu, v které žijou a za věci, které generují. Takže proč by to neměl být film? Film to vždycky mě reflektovat něco. Je-li to jenom film, který má generovat peníze, tak asi ne, ale furt je tady dostatek lidí, kteří tu potřebu mají. Tak bych mu popřál samozřejmě, aby nezanikl, aby město převzalo odpovědnost, aby se sehnali peníze na to a bych mu přál, aby se festival posiloval a každý rok prostě byl bohatší a bohatší, a to na všech úrovních, ať už stran filmu, stran peněz a zázemí. Ich schreibe nicht aus Freude am Schreiben. Es hat sich ebenso für mich ergeben, dass ich schreiben muss, wenn ich nicht den Verstand verlieren will. Možná předtím, než se zeptám, než položíte otázky, tak vám něco řeknu o filmu. Knížku, podle které jsem film natočil, jsem četl před 25 lety. A 7 let jsem pracoval na scénáři. Ten film měl premiéru na Berlinale. Bylo to trochu zvláštní, protože Američané mají jiný pohled na psaní scénářů. Například, když jsme zpracovali scénu, kde ten muž přijde a zabije jí zvířata, tak v tu chvíli mi on říkal, nedávej tam žádné pomalé záběry, udělej z toho pořádnou akci, když už ji tam máš. Ale já jsem na to namítl, ne, já dělám evropský film. Tak a teď přichází ta chvíle. Pojď na to. Vítězem se stává Dům 66B. To si zaslouží potlesk, ne? Byl nejlepší přece. Ještě jednou, opravdu jsme se o vítězi dozvěděli asi 10 minut před vyhlášením a nešlo to zařídit jinak, než jenom zatelefonovat. Děkujeme, hrozně si ceny vážíme a je nám líto, že tady nemůžeme být a rozhodně si nenecháme ujít příležitost soutěžit o Zlatého Leona i příště. Neřeknu to, ani kdyby se třeba postavila na hlavu. No, tak se s váma teda loučím u toho festivalového oka. Už jdu! Dobroveče, pasoš, še dokumenti. Ja mi sa, kako za dokumenti, je falso. Ne, senca ti se, a? Je proprio falso. Je falso.